chvíle. Já ti nedovolím, jsem to dala na ten profil. Ne. Proč ne? Je to nespůsobný a není to seriózní. Vůbec to znamená seriózní. Ne. Tak vidíš. Sopás mi na čečku. Žádný fotky na jeho profilu. Ne, já tam dám to video. Ty! Ne, já si to odmítám, máme to tomhle. Dobře, tak já tam dám video. Já dám Mírovi na profil video, jak na takovou strunu. A za B, jak ty tady vyslýchám, jak si běháš tady surfejsku. Ne! V žádném případě, ne. Povoleno. Zamítnuto! Žádný krky se pozorovat nebudou, ne? Tak to tak střílí do prdele. Ty musíš dělat samý na schvále. Houby! Au! Žádnou hnuskou čepici tam nechci. Jako bévko. To není. Dobře. Když řekneš, že miluješ Tumara, jak to vypnu. Ale ne, to neřeknu. Dělej. Proč to dělá říkat? Protože ho miluješ. Ty vole, tě zabiju. To neuděláš. Ty donutíš člověka k něčemu takovému. Ano, tak to vyklop. Dělej. Ne, Řekni to. Na kameru! Nej, to je nutný. Ale. Hezky voníš, jo? Pojď. Jako promiň, ale to jsou moje voňavý kuličky. Tak dělej, řekni to. Že je to moc dlouhavý. Už to nebudu říkat. Protože Lenka Součková miluje Tumora. Jaký nádor, fakt. Ne. Kdy? Dobře, miluji Tumora a vidíš to už